Vážení cestující, ke třetímu nástupišti přijede mezistátní vlak Euronight číslo 476 Metropol ze směru Budapešť-Keleti-Pályaudvar, pravidelný příjezd ve 4 hodiny 37 minut, který dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Dresden Hauptbahnhof, Berlin Südkreuz a Berlin Hauptbahnhof, pravidelný odjezd ve 4 hodiny 38 minut. Na odjezdu jsou vozy řazeny v tomto pořadí. Lůžkový vůz číslo 266, lehátkový vůz číslo 265, vůz druhé třídy číslo 264, lůžkový vůz číslo 262, lehátkový vůz číslo 261 a vůz druhé třídy číslo 260. Werte Fahrgäste, zum dritten Bahnsteig kommt der internationale Euronight-Zug Nummer 476 Metropol aus Budapest-Keleti-Pályaudvar an. Planmäßige Ankunft um 4:37 Minuten. Der Zug fährt weiter nach Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Dresden Hauptbahnhof, Berlin Südkreuz und Berlin Hauptbahnhof. Planmäßige Abfahrt um 4:38 Minuten. In der Abfahrt sind die Wagen in folgender Reihenfolge eingeordnet. Der Schlafwagen Nummer 266, der Liegewagen Nummer 265, der Wagen zweiter Klasse Nummer 264, der Schlafwagen Nummer 262, der Liegewagen Nummer 261 und der Wagen zweiter Klasse Nummer 260. Ladies and gentlemen, the International Euronight train 476 Metropol from Budapest-Keleti-Pályaudvar, scheduled arrival at 4:37 a.m. is approaching platform 3. The train goes on to Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Dresden Hauptbahnhof, Berlin Südkreuz and Berlin Hauptbahnhof. Scheduled departure at 4:38 a.m. At departure, carriages are coupled in this order: sleeping car number 266, couchette car number 265, second class carriage number 264, sleeping car number 262, couchette car number 261, and second class carriage number 260.